Takže co se tady vlastně dneska bude v přestavkách dít? Takže krásný dobrý den přeji. My tady dnes oslavujeme 700 let obce Přestavelky od první písemné zmínky a 125 let sboru dobrovolných hasičů Přestavelky. Tak první písemná zmínka pochází z roku 1318, kdy majitelem tvrze byl Ctibor z Přestavelk a byla zde v blízkosti malá ves. Postupně se tady vystřídalo několik šlechticů a mezi ty nejvýznamnější patří páni Talackové z Jistětic, kteří vlastně už ve svém erbu měli původně černou býčí hlavu, později označovanou jako zubří. A z dalších významných majitelů to byl rod Aušperků, kteří už ve své pečeti měli vlastně tu zubří hlavu z houžví, což je i symbol naší, nebo jeden ze symbolů naší vlajky. Rod Aušperků potom prodal majetek panu Kellerovi a ten s panem Josefem Kellerem mladším celou tvrz nebo celý ten tehdy už zámek obnovili a uvedli do téměř dnešního stavu. Josef Keller mladší měl dvě dcery, Annu a Karolínu. Obě se zasloužily o to, že byla postavena tato kaple. Anna byla provdána za Karla z Veselých a Karolína byla provdána za německého důstojníka Karla Regensdorfa. Když první manželka Karla Regensdorfa zemřela, tak Karel Regensdorf si vzal ženu ze Zámrsku, paní Gotovou, a s tou měl dceru Josefínu, která dodnes žije v Londýně a naposledy navštívila obec Přestavelky v roce 1995. Letos jsme ji také zvali, ale vzhledem k jejímu vysokému věku už není v jejich možnostech, aby nás navštívila. Paní starostko, jak je na tom obec po stránce inženýrských sítí? Co kanalizace, co plyn a jiné výmoženosti této doby? Vodovod a podobně. Tak, vodovod máme, plyn také máme, s kanalizací je to trošičku horší, ale už teď je připraven územní plán a je to připraveno už jenom pro vydání stavebního rozhodnutí. Bude se tady budovat v příštích letech kanalizace a čistička odpadních vod. Kanalizace se bude budovat s okolními obcemi, s obcí Trojovice, Řestoky a připojovat se budeme na čističku v obci Zájezdec. Paní starostko, kolik tady bydlí obyvatel? Bydlí tady 213 obyvatel a máme tady aktivní sbor dobrovolných hasičů a máme tady místní pobočku německého ovčáka. Pane doktore, vy jste bezesporu jedna z velmi známých a v poslední době nejzajímavějších osobností obce Přestavelky. Vy jste byl jako ředitel gymnázia v Pardubicích, potom jste vlastně šéfem českých matematiků, to také byl jste zastupitelstvu i v radě města Pardubice. Takže jak vy si na ty Přestavelky z dětství vzpomínáte? Tak já na těch 16-17 roků, které jsem tady strávil u svých rodičů, vzpomínám strašně rád a jsou to roky velmi rozhodující, které formují člověka v tom dětství. Takže takhle taky velmi rád a zvětšinou si vzpomínám na své rodiče, které mě do vinku dali, myslím si, ty vlastnosti dobré, jako je zodpovědnost, pracovitost, slušnost a tak dále. Takže na Přestavelky vzpomínám rád, potom jsem tedy žil a žiju v Pardubicích, ale já tvrdím, že domov ten pravý má člověk jenom jeden a že to je právě ten domov, kde člověk trávil to dětství. Takže já také jsem jednou napsal, že mým domovem jsou Přestavelky a že jsem rád jezdím, mám tady chalupu po rodičích a tady strávím pracovně volno a doufám, že ještě nějaký rok sem jezdit budu. Pane doktore, vy jste k letošnímu výročí připravil knihu. Ta publikace se jmenuje Přestavelky, historie a současnost. K 700 letům jsem shromáždil nějaké materiály. 50% je text, 50% jsou fotografie staré, fotografie ze současnosti. Takže doufám, že se to snad povedlo a že se bude líbit a že si to Přestavelčáci i ti, co tady nejsou, to znamená rodáci, rádi přečtou.
Váš tatínek tady kdysi vává působil také jako starosta. Můj tatínek tady byl jako starosta až do konce druhé světové války, do 45. roku. Byl tady velký ochotník, v roce 1920 inicioval založení ochotnického spolku TIL, který tady účinkoval skutečně až do roku, tak řeknu 1950 určitě, takže byl to velký ochotník, stejně tak maminka, takže takhle se tady zapsal jako do historie obce také. Vy jste také hospodařili? My jsme hospodařili, já ještě že ho pamatuju právě, než v době, kdy jsem ještě chodil na gymnázium, respektive 11 letou střední školu do Chudimi, tak jsme soukromě hospodařili a potom rodiče oba pracovali v JZD, tatínek nejdříve jako kočí a potom několik roků tady dělal zootechnika v místním JZD. Já jsem tady žil 33 let, takže znám úplně dokonale ty přestavky. A když mám takovou milou možnost tady vystoupit se svými sbory na této slávě, tak jsem toho samozřejmě využil. Zpívali jsme u kapličky, pomši a potom u pomníků padlých jsme zaspívali hymnu a teď už se tady veselíme s přestavovským pulitrem na hřišti na zábavě. Je to tady úplně super. Já si myslím, že lidí tady bude ještě více, asi večer ještě přijedou na zábavu, protože ten program tady probíhá celý den, tak se tady možná místní tak průběžně střídají a věřím, že večer to tady bude úplně natřískaný. Začátky byly mé hudební kariéry v Hrochově Týnci v základní umělecké škole, kde jsem hrál na harmoniku. A chodil jsem i do Chrasti, do Zušky, tam jsme zpívali a nějaká hudební teorie, pak do Chrudimě a pak jsem pokračoval v Pardubicích. A na závěr mi dovolte, abych připil všem přestavlčákům na zdraví. Pane Malinský, co na to říkáte na ty oslavy? Krásný. Už jsme to schválili s panem Mrdličkou. Jo. Vy stejně nejví, kdo to je. Mně je 85. No. A ve 21 jsem odcházel. To jsem se ženil, že jo. No. Takže to je tolik roků už, že u člověka ani to neumí spočítat. Trutově, furt, celý léta. Tady jsem začínal fotbalový kluky. Tady jsme, no jo. Tady na tom hřištátku. No pak jsem se tím ještě chvíli bavil, ale odešel jsem, po vojně jsem odešel do Pardubic. To je ve kterým roce? V roce 56 lednu jsem přišel z vojny. Pak jsem se 57. oženil, mám ženu z Trojic. A pak jsem se odstěhoval do Pardubic a od té doby jsem v Pardubic. Dobře, já jsem tady spokojený, pojď, jsem nejstarší. No, je to pravda, že to je kronika. Kolik vám je? 80. No, a mohl bych se ženit ještě. No, no, pěkně vypadá kluk, jo. Takže my jsme tady s panem Hrdličkou, vrstevníci, 33. No. A celý život, když jsme ve cyklu mládí, jsme tady, jsem tam někde nějaký dobrý a někdy špatný věci. No, ale furt jsme ve styku.